Za prvé, my jsme trošku rozvířili teďka veřejné mínění i v obcích, protože byla reakce na tohleto, co myslím, že to řekl můj pan náměstek Kříž. Ano. My máme super projekt, my máme několik super projektů, ale tohle je jako ta velká dešťovka, tady dešťovka pro obce. Zatím těch projektů máme zhruba 20 nebo 30, ale máme samozřejmě peníze na mnohem víc. Já bych řekl, že to je spíš sněhová koule, že musí vzniknout první pilotní projekty, musí je někdo vidět a pak si ty starostové, starostky řeknou, hele, tenhle ten postavil něco zajímavého. Pravda je ta, že stále ještě ta situace je taková, že obce, když si můžou vybrat, jestli udělají chodník nebo možná sportovní hřiště, tak si často vyberou spíš ten chodník nebo to sportovní hřiště, ale máme už řadu obcí, které trpí samozřejmě suchem, no a ty už jako hlavní prioritu mají vodu. Tak já bych řekl, že to je dneska strašně o tom, kdo to vnímá jak velkou prioritu. Ten, kdo prostě má problémy se suchem, tak samozřejmě jako má dneska větší ambice a je rychlejší prostě v těch projektech. Máme tam stále ještě zhruba 700 milionů korun na desítky velmi zajímavých projektů právě na to, kde se dešťová voda lze zachytit a použít jako náhrada za třeba vodu pitnou. Ještě možná doplňující otázka, protože ministerstvo životního prostředí opakovaně říká, že v tom dalším programovém období bude na tyto účely méně peněz nebo dokonce nebudou. Dá se tedy říct, že by obce neměly váhat, protože no, možná, že potom si to budou muset všechno zafinancovat sami. Neměly by váhat rozhodně, oni ty peníze možná ještě budou, ale za prvé vůbec nevíme zatím, jak budou distribuovaný. A za druhé určitě nebude taková výše dotace, protože obecně v novém programovém období budou menší procenta, dotační bude maximálně 70%. Maximálně, a to je právě naopak i v těch, jak řekněme, regionech, které jsou nějakým způsobem strukturálně postižený. To znamená, bude pravděpodobně méně peněz a nelze skutečně zaručit, že se dostane na všechny, takže tak jako v jiných programech všechny vybízíme s nějakou kotlíkových dotací občany, využijte toho, dokud je čas, protože rozhodně ty podmínky nebudou lepší. V nejlepším případě budou podobné a velmi pravděpodobně budou horší.